Vítám vás na slavnostním vyhlášení cen Czech Press Photo. Ceremoniál se opět odehrává online v prostředí Národního muzea. Důvodem jsou znovu restrikce kvůli COVID-19. Bude ale výjimečný, a to nejenom díky skvělým fotografiím, ale také proto, že ho zahajuje představení souboru Cirkla Putika. Teď už je čas poděkovat sponzorům, bez kterých bychom se neobešli. Pořadatel výstavy Czech Press Photo jsou Czech Photo OPS společně s Národním muzeem a za finanční podpory hlavního města Prahy a pod záštitou primátora Prahy a ministerstva kultury. Děkujeme generálnímu partnerovi developerské společnosti Trigema, která Czech Press Photo dlouhodobě podporuje. Další partneři, kteří podporují činnost soutěže a výstavy Czech Press Photo jsou SIKO, CV, Econtest, Renomia, PictoArt, Canon, Koupelny Ptáček, Laufen, Solitaire, Eizo, Samsung, Fomej, Nielsen, Newton Media, Fakulta sociálních věd Univerzity Karlovy. Za překlady děkujeme vzdělávacímu centru Berlitz. Mediálními partnery jsou Český rozhlas 1, Radiožurnál, Mafra, Reflex, National Geographic, Prima Zoom, ČTK, Lidé a země. Letošní soutěže se zúčastnilo celkem 250 fotografů, kteří přihlásili celkem 4000 fotografií. Teď už předávám slovo Michalu Lukešovi, generálnímu řediteli Národního muzea v Praze. Vážené dámy, vážení pánové, je mi velkou ctí, že vás už podruhé můžu přivítat z prostor Národního muzea na vyhlašování cen Czech Press Photo za rok 2021. Už dopředu chci pogratulovat a poděkovat všem oceněným. No a všechny vás především chci pozvat na výstavu, která se také už podruhé koná v Národním muzeu od 21. ledna. Všichni návštěvníci Národního muzea budou moci spatřit jak oceněné fotografie, tak další desítky reportážních fotografií, které mapují uplynulý rok 2021. Ten rok samozřejmě byl pořád ve stínu covidu, byl do jisté míry pohnutý a dramatický, ale měl i světlé momenty a já doufám, že návštěva této výstavy pro všechny bude opět zajímavým zážitkem a že si na ní najde cestu nejméně tolik návštěvníků jako v ročníku minulém. Takže já ještě jednou gratuluji, děkuji a těším se na vás v Národním muzeu. A teď má slovo Veronika Souralová, ředitelka Czech Photo. Dámy a pánové, fotografky a fotografové, vítám vás na ceremoniálu předávání cen soutěže Czech Press Photo.
Letos bohužel opět online, ale oproti loňskému roku zahajujeme v Národním muzeu i výstavu. Tak doufám, že příští rok se tady uvidíme všichni společně. Společnost Czech Photo podporuje fotografii v širokém spektru, ale soutěž Czech Press Photo je pořád náš nejdůležitější a nejviditelnější projekt. Letos jsme ke své činnosti přidali ještě podporu fotografie dětí a mládeže, projekt Czech Photo Junior, a doufáme, že děti a mladí fotografové, které dnes oceníme, možná jednou budou stát na místě těch profesionálů, kteří přebírají soutěže v Czech Press Photo. Chtěla bych vám hlavně všem fotografům poděkovat za vaši práci. Chtěla bych poděkovat také všem sponzorům, kteří si i v době covidu neškrtli ze svých rozpočtů peníze a podporují nás. A v neposlední řadě chci poděkovat svému týmu. Bez všech vás by Czech Press Photo nebylo. Ke slovu se dostává Dan Materna, manažer projektu Czech Press Photo. Dovolte mi, abych řekl pár slov o 27. ročníku soutěže Czech Press Photo. Fotografie zaslané do soutěže reflektovaly především události, které se odehrály u nás v České republice, ať už to byla pokračující covidová epidemie, bouřlivá kampaň pro podzimní parlamentní volby nebo šokující řádění tornáda na jižní Moravě. Objevily se i fotografie ze zahraničí, například fotografie z návštěvy papeže na Slovensku a sportovní fotografie z letních olympijských her v Tokiu. Já jsem se dříve účastnil soutěže Czech Press Photo každoročně jako autor a letos jsem se poprvé účastnil jako člen týmu, který soutěž organizuje, produkuje a připravuje i výstavu. Byl jsem hrozně milé překvapen, kolik skvělých, dobrých fotografií autoři do soutěže zaslali, a zároveň jsem tímto tedy nezáviděl práci poroty, protože vybrat z toho obrovského množství ty nejlepší fotky je nadlidský úkol a je to skutečně velmi těžké. V této souvislosti jsme připravili nový takový projekt, kdy každoročně bude člen poroty jeden z minulých držitelů ocenění fotografie roku. Letos to byl Jan Zátorský. Další novinkou byl nový předseda poroty, kterým byl Petr Mlch, ředitel fotobanky ČTK. Chtěl bych vás pozvat na výstavu, hrozně si ji užijte a děkuju. A teď Marcel Soural, generální ředitel společnosti Trigema. Tak Czech Press Photo podporujeme již téměř 10 let. Dává nám to smysl a podporovat ho budeme i nadále. A hlavně baví nás, že vás to baví. Tak se hezky bavte. Naschledanou. Czech Photo podporuje fotografii už více než čtvrt století a je výjimečnou platformou, která cílí na zvyšování mediální a vizuální gramotnosti dětí a mládeže. Zejména zkušenosti z Czech Press Photo chceme předávat mladým, kteří vyrůstají doslova v záplavě fotografií. Ukázat, jak vypadá fotografie, která promlouvá, a jak ji pořídit. Rozeznat rozdíl mezi kvalitním obrazovým zpravodajstvím a fake news nebo bulvárem. A tak se zrodila soutěž Czech Photo Junior pro děti a mládež, která probíhá souběžně s Czech Nature Photo a Czech Press Photo. My vám teď představíme videoklip Necvakejte, foťte. Šel a takhle a jenom takhle cuk. A teď on tam vyfotil třeba 300 fotek za sebe. To je cvakání. Necvakejte, foťte. Čím se liší dobrá fotka od obyčejného cvakání? Fotografie je nějakým způsobem promyšlená. Je to něco, na co se člověk trošku chystal, nad čím trošku přemýšlel, zamyslela se nad tím, co chce zachytit, co tím chce říct. Já
Když já jsem byla malá, bylo mi 10 let, jezdili jsme s rodiči na dovolenou, tak jsme měli foťák na film, kde bylo 32 fotek a nevyfotili jsme jen tak něco. Pak vlastně s příchodem těch digitálních foťáků, kdy to najednou bylo jakoby jedno, těch fotek bylo tolik, kolik se prostě vešlo do počítače a těch fotek je najednou tolik, že ty vzpomínky se úplně jako mažou a vlastně kradou ten přítomný okamžik. To si myslím, že je jako špatný na tom cvakání a to se mi na tom jako nelíbí. Když toto fotografování, to už je to, že do toho člověk dává duši. Že už nějakým způsobem přemýšlí nad tím, co chce zachytit, co by si přál zachytit a jde do toho s tou myšlenkou toho, že tam bude nějaká krásná fotka. A proč vlastně lidi fotí? No, myslím si, že focení je o zastavení času, to je první věc. Ale teď jde o to, kdy a proč ten čas zastavit? Záznam situace nebo momentu, který se už nikdy v životě nebude opakovat. Pro mě fotografie stělesňuje hlavně vzpomínky třeba na ty závody, zápasy, turnaje a na ty třeba emoce, které sebou sport přináší. A podle čeho se pozná dobrá fotka? Těžká otázka, co je dobrá fotka a těžká otázka, co je špatná fotka. To je dost subjektivní záležitost. Já dbám na to, aby to, ať je to cokoliv, ať je to fotka nebo muzika nebo obraz, aby to bylo originální. Dobrá fotka je pro mě v podstatě obraz. Dobrá fotka, to je fotka, na kterou se podívám a nemůžu odtrhnout oči. To je jak s vínem. Chutná, nechutná, líbí, nelíbí. Jo. Každý máme na tu fotku asi jiný názor. Já vám řeknu, co je dobrá fotka. Když se na ní podíváte a máte z ní dobrý pocit. Myslíte si, že je možný udělat dobrou fotku i na mobil? Určitě. Určitě. Myslím si, že jo. Ale mně se v tomhletom vlastně hrozně líbí myšlenka jednoho slavného amerického youtubera, Caseyho Neistata, který to vysvětloval na principu videa, ale vlastně je to pro mě adaptovatelný i na fotku. Jak říkal, občas jsou momenty, kdy je dobrý mít fakt jako velkou filmovou kameru, všechno si nastavit, nachystat, připravit. Ale občas je lepší mít malou kameru, kterou má člověk v ruce, v kapse, vytáhne a natáčí a vytváří ten obsah mnohem snáz skrz menší kameru. A občas je úplně nejlepší, když člověk vlastně jenom použije ten telefon, který má permanentně u sebe a kterým zachytí tu chvíli mnohem snáz, než by si chystal nějakou velkou profesionální techniku. Já si myslím, že to není o tom, že člověk má nejprofesionálnější vybavení nebo že má jenom telefon. Je to o tom, jestli tu fotku chce udělat nebo ne. Mobil nám teď dává možnost vlastně fotit cokoliv, kdykoliv, protože máme vlastně vždycky jakoby foťák v kapse. A je důležitý uvědomit si, kdy je potřeba ten okamžik jenom prožít, nikoli fotit nebo nafilmovat. A kdy je dobrý ten okamžik zachytit. A to si myslím, že už je ten zásadní rozdíl, který vede k tomu fotografování. Co bych měla udělat, abych se mohla stát fakt dobrou fotografkou? Na to neexistuje obecný recept. Neexistuje recept na úspěch. Já si myslím, že je to o určité cestě, asi je to o určité neustálé pokoře a chuti učit se nové věci. Snažit se, chodit s foťákem a pořád fotit. Já myslím, že z těch věcí, které jsou asi všeobecně platné, jedno jestli jde o sport, o studium nebo o focení, tak to jsou takové ty, samozřejmě zní to trochu jako klišé, ale je to nějaká vůle, nějaké jako obětovat tomu spoustu věcí, věnovat se tomu opravdu naplno a tak dále. Pokud měl říct jenom jednu věc, tak já si myslím, že hlavně nad tím přemýšlet. Ať to není jenom právě to, že vycvakne něco, aby si na to jako za týden mohl vzpomenout, ale ať je to pro ně něco víc. Necvakejte, foťte. Necvakejte, foťte. Necvakejte, foťte. Hele lidi, necvakejte furt, foťte. Czech Photo Junior kategorie mladší žáci. Do této kategorie se mohli přihlásit žáci prvního stupně základní školy. Třetí místo Jana Andersová Cestou na Čertovo jezero.
druhé místo Babeta Šeborová Příroda versus kontejnery. Místo první Martin Havel Stíny. Následuje Czech Photo Junior starší žáci. Do této kategorie se mohli přihlásit žáci druhého stupně základní školy. Třetí místo Tereza Janíková Šerm. Druhé místo Anna Zouharová Jednou sůl prosím. První místo Artur Čech, záchrana tuleňů. Czech Photo Junior střední školy. Do kategorie se mohli přihlásit studenti středních škol. Třetí místo Kateřina Vopičková, čekání na odjezd. Druhé místo Petr Šimon Janíček, Člověk a životní prostředí. První místo Stella Lišková, Malá horoleskyně. Cenu Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky předává Šimona Dostalová z UNHCR. Vítězkou se stává Lenka Klicperová za sérii Ztracená válka. Cena Výboru dobré vůle nadace Olgy Havlové Můj život s handicapem předává ředitelka nadace Monika Grancha. Vítězem je Kevin V. Ton. Cenu časopisu Lidé a země získává Petr Vrabec. Cena ČTK je honorovaná stáž v České tiskové kanceláři pro fotografa do 26 let. Předává Petr Mlch, šéf fotobanky ČTK. Vítězkou je Barbora Kvasničková. Cena Canon Junior Awards je cena pro mladého fotografa do 26 let napříč kategoriemi. Czech Press Photo chce takto motivovat mladé autory k tvorbě. Cenu předává Eva Kučmášová, ředitelka komunikace firmy Canon pro střední Evropu. Vítězem se stává Ondřej Deml. Cenu dětí získává Barbora Rajchová.
Cenu Samsung přebírá od marketingové ředitelky Terezy Vránkové Martin Veselý. Představujeme vám fotoporotu. Předseda poroty, šéf fotobanky ČTK Petr Mlch. Adrian Evans, ředitel agentury Panos Pictures. Alžběta Jungrová, fotografka 400 ASA. Sean Gallup, fotograf Getty Images. Jan Zátorský, Mafra AS. Jsem rád, že jsem opět mohl být v porotě Czech Press Fota, tentokrát jako předseda poroty. Měli jsme štěstí, protože jsme se tentokrát mohli sejít osobně v Praze, což na rozdíl od loňska byl takový vítaný bonus. Práce to byla náročná, ale krásná a podle očekávání dominovala témata související s tornádem na Jižní Moravě, návštěvou papeže na Slovensku a potom fotografie kolem covidu, ať už z oblasti politiky nebo vlastně kolem covidu jako takového. Takže doufám, že jsme s kolegy, kterým tímto děkuju, odvedli dobrou práci a výsledky můžete vidět na výstavě v Národním muzeu. Dostáváme se k hlavním kategoriím soutěže Czech Press Photo. Začínáme kategorií sport. Tady jsou nominace. Michal Sváček, olympijské hry Tokio 2020. Jaroslav Svoboda, Pajky. Roman Vondrouš, Věrní fanoušci. Třetí místo v kategorii sport, Michal Sváček, olympijské hry Tokio 2020. Druhé místo, Jaroslav Svoboda, Bajky. Vítězem kategorie sport se stává Roman Vondrouš, Věrní fanoušci. V kategorii každodenní život byli nominováni. Jan Cága, Psí pláže. David V. Černý, Jedna pandemie, jedno město, jeden člověk. David Těšínský, Život a smrt v Guatemale. V kategorii každodenní život získává třetí místo David Těšínský, Život a smrt v Guatemale. Místo druhé, Jan Cága, Psí pláže. První místo, David V. Černý, Jedna pandemie, jedno město, jeden člověk.
Před námi je další kategorie portrét. Podívejme se nejprve na nominace. Michal Sváček, Karel Dobrý, herec. Michal Tomeš, Jaroslav Róna. Martin Zeman, Jazzmans. Na třetím místě v kategorii portrét se umístil Michal Sváček s fotografií Karla Dobrého, herce. Místo druhé Martin Zeman, Jazzmans. První místo Michal Tomeš, Jaroslav Róna. A teď kategorie umění a kultura, opět nejprve nominace. Lukáš Býba, Cesty. Lukáš Býba, Křišťálový glóbus, 20. výročí hlavní ceny Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Milan Bureš, Pavel Diaz. V kategorii umění a kultura je na třetím místě Lukáš Býba, Křišťálový glóbus, 20. výročí hlavní ceny Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Místo druhé Milan Bureš, Pavel Diaz. A místo první Lukáš Býba, Cesty. Teď jsme u kategorie Člověk a životní prostředí. Podívejte se, kdo byl nominován. Michal Fanta, Ptačí chřipka. Michal Turek, Kroužkování sokola stěhovavého v Chemparku. Igor Zehl, Digitální pohoda. V kategorii člověka životní prostředí třetí místo Michal Turek, Kroužkování sokola stěhovavého v Chemparku. Místo druhé Igor Zehl, Digitální pohoda.
vítězem je Michal Fanta, Tačí chřipka. Teď kategorie Lidé, o kterých se mluví. Nominace? Martin Hickl a Marek Pátek, ministr zdravotnictví Roman Prymula opouští restauraci Rios na Vyšehradě. Petr David Josek, Johnny Depp na 55. filmovém festivalu v Karlových Varech. Petr Topič, volební kampaň Andreje Babiše. Třetí místo, Petr David Josek, Johnny Depp na 55. filmovém festivalu v Karlových Varech. Místo druhé, Martin Hickl a Marek Pátek, ministr zdravotnictví Roman Prymula opouští restauraci Rios na Vyšehradě. Vítězem kategorie Lidé, o kterých se mluví, je Petr Topič, volební kampaň Andreje Babiše. Reportáž, to je další soutěžní kategorie. Opět pro vás máme nominace. Lukáš Bíba, druhá a třetí vlna. Lukáš Bíba, 25 tisíc křížů. Petr Brabec, protesty Strajk kobiet ve Varšavě. V kategorii reportáž získává třetí místo Lukáš Bíba, 25 tisíc křížů. Místo druhé, Petr Vrabec, protesty Strajk kobiet ve Varšavě. A místo první, Lukáš Bíba, druhá a třetí vlna. V kategorii Aktualita byli nominováni. Martin Divíšek, nepokoje chuligánů kvůli covid opatřením. Martin Divíšek, tornádo zasáhlo jihomoravský region na jihovýchodě České republiky. Petr Topič, Skáza. V kategorii Aktualita je na třetím místě Martin Divíšek. Tornádo zasáhlo jihomoravský region na jihovýchodě České republiky.
Martin Divíšek je i na druhém místě s fotografií Nepokoje chuligánů kvůli covid opatřením. Vítězem se stává Petr Topič se sérií Skáza. Grant Prahy je roční tvůrčí stipendium, jehož vítěze vybírá primátor hlavního města Zdeněk Hřib. V tomto ročníku ho získává Petr Vrabec s projektem Pražské periférie. Vážení diváci, milé fotografky a fotografové, když se řekne fotografování Prahy, tak si spousta lidí představí fotografie Pražského hradu nebo Karlova mostu nebo uliček Starého města. Pochopitelně, i když jsou to fotografie hezké a určitě se to neomrzí, tak to neposkytuje úplně kompletní obraz našeho města. Protože tady máme i různá další zákoutí, máme tady samozřejmě obyvatele našeho města, jejich příběhy a to prostředí, ve kterém žijí a které se postupně proměňuje. A proto jsem velice rád, že Grant Prahy je dlouhodobě součástí soutěže Czech Press Photo, protože díky tomu získává Praha jedinečný soubor fotografií dokumentující tu postupnou proměnu města v průběhu let. A díky pestrému výběru autorů v minulých letech také máme pokaždé naše město dokumentované z trochu jiného úhlu. A nejinak tomu bude i letos. Od letošního vítěze Petra Vrabce si samozřejmě slibujeme opět osobitý přístup v dokumentování proměn naší metropole. Letos se tedy budeme dívat na naši metropoli prizmatem periferií, to jsou pozapomenutá místa, o kterých řada lidí třeba ani neví, že v Praze jsou a jsou vlastně v protikladu k tomu pulzujícímu centru naší metropole. Takže já gratuluji vítězi letošního grantu Prahy Petru Vrabcovi a už teď se těším na výsledek jeho roční práce. Děkuji. Gratuluji. Tady to máte a těšíme se za rok na výsledek. Děkuju. Já jsem moc rád za to, že jsem vyhrál právě Grant Prahy, který mi zapříčiní i to, že budu v tom mém fotoprojektu dál pokračovat. Bude to takový jako závazek a moc se těším na to, až za ten rok té práce, kterým na tom budu dělat, budu vybírat výslednou sérii. Moc se na to těším a děkuju. Czech Photo uděluje cenu za celoživotní přínos fotografii. Jejím historicky prvním držitelem je legenda české fotografie Josef Koudelka. Loni nás nečekaně opustil kamarád Filip Láb, předseda správní rady. Cenu převezme in memoriam Sandra Lábová. Filip Láb působil jako vedoucí katedry žurnalistiky a garant doktorského studia, bývalý proděkan pro vnější vztahy, předseda legislativní komise a člen vědecké rady Univerzity Karlovy. Svou pedagogickou a publikační činností přivedl stovky studentů k zájmu o fotografii. Tornádo, které spustošilo obce na Jižní Moravě, bylo výrazným tématem roku a do soutěže přišly snímky od mnoha autorů. Tato nečekaná událost byla výzvou pro novináře, fotografy i pro veřejnost. Zejména v tom ohledu, jak citlivě k situaci přistoupit a zaznamenat ji. Pro porotu bylo složité zvolit tu nejlepší. Po dlouhé selekci vybrala fotografii roku, která pochází ze série a zároveň funguje jako samostatný snímek. Je trochu jiná než ostatní. Vyniká. Je v ní vidět síla přírody, která dokázala vytvořit na fasádě zbořeného domu hrozivé výtvarné dílo. Takové to je vyjádření mezinárodní poroty. Dostali jsme se do finále, vyhlásíme fotografii roku 2021. Za snímek Skáza ji získává Petr Topič. Gratuluje Veronika Souralová. Děkuji.
Petr Mlch. Děkuji vám moc krát. Dan Materna. Děkuji. A cenu předává David Černý, autor ceny. Děkuji. Prosím. Já jsem chtěl poděkovat společnosti CzechFoto za tuto cenu i za to, co dělá pro českou fotografii. Jsem rád, že vyhrál snímek, který plně ukazuje to, jak život může být nevyzpytatelný a náhodný. A ti, co se byli na Jižní Moravě podívat, tak poznají, jak neskutečně pracovití tamnější lidé jsou. Takové tedy letošní Czech Press Photo. Známe jména vítězů, známe jména oceněných, kterým samozřejmě ještě jednou blahopřejeme. No a budeme se těšit v tom příštím ročníku, doufejme, snad už osobně. Naschledanou.